Takže čau, já vás opět vítám u NBA 2K25 a my se tentokrát podíváme do Jokic éry, byť ono se to asi v originále tak nemenuje, ale jak vy vidíte, tak já jsem vybral pro tu moderní éru tým Denver Nuggets s Nikolou Jokicem a co mě teda dostává, tak je to logo Clippers, to je úplně úděsný. To je fakt úplně úděsný, ale já se hlavně podívám na naší starting five a pak nejdřív poledíme teda trady, protože to je potřeba tady udělat. Turning Sliders trades a dáme si Trade on, protože jinak jakoby trady nejdou udělat. Teď se podíváme na naší roster, čili soupisku. Jokic, Murray, Gordon, Porter Jr., Westbrook, Jokic, Murray, Porter, Westbrook. Já koukám hodně na trojky, Murray má super. My potřebujeme lepší trojkaře. Samozřejmě Jokiče měnit nebudu, nejsem blázen, jo, to zase jako klid. Ale podívám se na trady. Podívám se na to, co tady můžeme vymyslet. Trojky, Embiid, Philadelphia, dobrá. To je hodně zajímavý a trojky a Maxi, to by bylo zajímavý. Antetokounmpo, Lillard má 34, to je v prdeli. Middleton má 35, no Giannis, on má poněkud špatný trojky, ty vole, to je překvapení. Middleton má, no tak to je, takže Middleton nic. Zach Levine, nic moc teda. Mitchell, Moby, J. Allen, Jared Allen dokonce. Channing Tatum to byla asi blbost. Holiday 34, Porzingis. On má blbý trojky, ale hergot. Kawhi Leonard. Powell, shooting guard 80. Trojky A+, to je dobrý. Je za hodně peněz, ale kurva. To nebude dobrý, on je co je, počkej, on je shooting guard, shooting forward, jasně. Porter Jr. Westbrook. To nevyjde s penězma, jasně, no, takže bohužel a budeme-li měnit Russella Westbrooka, tak máme asi problém. Ja Morant, ty vole, ale oni všichni mají hodně peněz, no. Ale jako Randall těch peněz mají teda. Tady to asi Trae Young, Bogdanovič. Ten má taky strašně peněz, ale no to není dobrý. Butler, blbost. No. LaMelo Ball.
Laurie jo, to by se mi líbilo, ale ten má teda hrozně peněz. No, tak tady asi... Damanta s sebou, ty vole, ten má peněz. Tady budeme asi těžko měnit, člověče. Haha, LeBronec bychom. Ale tady můžeme, počkej, tady bychom mohli možná. Jo, tady ještě není. Tak to je škoda. Je tady Bronny, shooting guard 69, 1.16. Tím pádem ale my nemůžeme měnit Russella Westbrooka. My musíme nabídnout někoho podobného. Což je třeba tady ten pán. Nebo Pickett. To by možná mohlo jít. Možná. Tak ne. Ty brdy, jak my to uděláme? Kolik má LeBron salary? Jedna 16, jo? Takže potřebuje někoho okolo 1.16, 1.10. Tyjo, to nebude žádná prdel. Tadyhle Trey Alexander. Aha. Dobře. Tak prej ne, no. Takže ani LeBrona nezískáme, ale počkej. Bychom nabídli, jo, tak. Takže s LeBronem to taky nepůjde. Počkej. Tak zkusíme jinou věc. Trades. Propose trades. Prdele. Já potřebuju lepší trojkaře. A patrně to teda nebude taková sranda, jak se zdá. To projdeme. Počkej, Banchero, Wagner. Ty vole, ty mají brachu. Cadwell. Morris Wagner. Tak tady asi. Tohle by bylo prdel. Ale to je... Kurva, to je taková škoda. Počkej, koho já mám na point guardu? Základní pětce. Jamala Murrayho.
Jako do toho bych šel. Vyměnit Jamala Murrayho za Dončiče, ale to prostě ty vole. To podle mě prostě ty vem na Cčku. OK. Zion Williamson taky dobrý. Tyrese Haliburton taky dobrý. To ne, no. Jo, no by to šlo. Mám to udělat. On stejně Dončič už není v Mavericks. Mám to udělat. Já to udělám. Je to tam. Je to tam, máme Luku Dončiče. Tak pojďme dál. Já se podívám ještě teda na na náš roster ještě jednou. Aaron Porter, Aaron Gordon, Rasa, Westbrook, mít DeAndre Jordan. Přemýšlím ještě. Michael Porter Jr. shooting. Třeba Russella Westbrooka a Gordona. Aaron Gordon, Russell Westbrook. No. Aaron Gordon, Russell Westbrook potřebuji vyměnit. Power forward, jasně. Takže za power forward je. Který teda Philadelphia nemá. Giannis. To mi nevyjde finančně, si myslím, ano. Přesně tak. Což je ale jako škoda. Chicago nemá moc co nabídnout. Moby. Co mi vůbec nechce. Ty vole, Giannis. Tatum. A nemůžu udělat. Kawhi, to bych jako do toho bych šel. Ale to nám nevyjde finančně, jasně. Ty do toho. Já tohle nebudu dělat. Butler ne. Miller. Ne. Kurva, do toho bych šel. Počkej, ne power forward. Já jsem debil.
Jak to má, počkej. Třeba pár forwardy. Tak to je hrůza, ale. Portis Junior. Ne. To ne. Mohou mít 87. To by možná. Ne. Ty vole. Kavaj mi nevíde, vole, finančně, no. To je trošku problém tady. Počkej. Hachimura je shooting forward. To je škoda, ale. Počkej. OK. On je co? Aaron Gordon. On je power forward. Počkej, tak jinak. Porter Junior je shooting forward a má... Jasně. Kolem 35. Já potřebuji tu pozici. Shooting forward, power forward. 35. To nevíde, ale byla by to pecka. Janis. No, ne. Ty vole, to škoda tohle. Počkej, Badle, nechci Badlera. To nevíde. Hele, můj 35, ale to je v prdeli. Towns, jasně. Wagner. Shooting for... tohle, no jasně. Počkej, já zkusím najít nějakého za 7. U nás. Tohle asi mi moc. Počkej. Kolik má salary? 7,1.
Ty vole, Daniel není do prdele. Tohle asi, ale to by, jo. Počkej, co mi to srali. Power forward, centra. To je pozičně jiný, do prdele. Ale já to dám. Buď jsem udělal průse, nebo ne. Tak, front office trades, proposed trade. Tak. Potřebuji vyměnit tadyhle Gordona power forward. A Porter 35 a Westbrook point guard. Počkej. Porter Junior 35. Shooting forward, no to bude problém. Jasně, no. To jsem nějak tak čekal. Co on je tady ten, já to zapomínám. On je shooting forward, power forward. Shooting forward, power forward. Jane Brown. To mi nevíde. Pojď, no, point guard do prdele. Tohle bude zajímavý. No. To je... To, počkej, kde to vezmu? Tohle asi jako nebude úplná sranda. Banchero. Jenomže tohle mi nevíde. Jasně, no. Ale tady by, no už zase nebude, ty vole. Tomáš Sadonanský. No.
Já si nevím, co to je za pozici tohle. To ještě ty... Když má Ačkový trojky, ty vole. Spíš to Westbrooka bych asi vyměnil, ty vole. Westbrooka a DeAndre Jordan, jenomže... Westbrooka mu někoho za 3,30, jo. Ty vole, nevím, no. Gordon. Tak to jsem si úplně nepomohl. No. To asi nebude taková sranda, čeč. To možná nebude vůbec sranda. Počkej, tady by možná mohl... Ano. Být krejčí 2.16. Výborně. Tak to bychom měli. Pojď. Paráda, máme Víta Krejčího, skvělý. Skvělý trade, tak. Třeba mě to Gordona, ty vole. Sakra, za 22,8. Brook Lopez. No, to se mi zrovna nechce, jo. A máme Ball. Lonzo Ball. Aha, ale pojď. To bych jako do toho bych šel. Tak. No a tím pádem si myslím, že jako jsme úplně ready. Aha. My máme první dva doma a začínáme s OKC, pak máme, ty vole, to je hnusný to logo. To je hnusný to logo těch Clippers. Já proti tím hrát nebudu, to logo je odporný, bleh. No. Já se teda podívám na naši starting five. Jokic, Doncic, Wagner, Porter. Wagner, on má blbý trojky, ale... no těch je tam Doncic, ok. Jokic, Doncic, Wagner, Porter, Ball. To by celkem šlo, já se ještě podívám, jak to bude vypadat ve skutečnosti. Jokic, Saric, Wagner, Doncic a Ball. No. To může být docela problém. Uvidíme, ale já to tady teď střihnu, pauznu a uvidíme.
Tak teď nevím, snad to běží, já si teda tím nejsem úplně jist, ale jo, běží. Dobrý. Já vás vítám u NBA 2K25 neboli 25 a tentokrát už se podíváme do Jokićové éry a podíváme se k zápasu. Podíváme se k zápasu, já teď, jo, OKC doma, pak doma, já za Clippers prostě s tímhle dementním logem hrát nebudu, to je jako neoproti. Takže pak si simulujeme až do 2. listopadu, ale teď se hlavně podíváme na naší roster. Jokić, Doncic, Wagner, Porter Jr., Ball. No super. Ještě teda DeAndreho Jordana bych potřeboval vyměnit. Ale Power Rank jsme 16, to není úplně dobrý. Každopádně, pojďme tedy k tomu zápasu s OKC, no. Počkej, mě Sandy, neměli bychom na power forwardu někoho lepšího než je Dario Saric. Ale zase jako východoevropská basketbalová škola vlastně celkově evropská, kromě Lonzo Balla. No. Bohužel nikoho lepšího. Na power forwardu nemáme, no. Což jako to je trošku problém. Podle mě. Já se ještě podívám, jestli by nešel vyměnit Dario Saric, ale to půjde podle mě těžko. To půjde podle mě hodně těžko, protože on bude mít málo peněz, si myslím. Když bych to udělal takhle. Má 5,17, zase tak málo není jako. A udělám to takhle a dám tam ještě Andreho Jordana. No, to by celkem jako... A co on je? Power forward nebo center, třeba power forwarda. No, to tady teda Philadelphia nemá moc co nabídnout. Portis. To by mi nevyšlo finančně, že jo? No nic, tak musíme se podívat jinde. Počkej, já musím teda na... Počkej, já jsem to udělal blbě. Ne. Co on je? Power forward center, jasně. Takže já chci power forwards. Mobley. To mi taky nevíde, jo. Prčic, ty vole.
Tady jsem se zblblý z toho, co on je za pozici. Sarič. Power forward, jo. No, tak. Janise bych sice rád tomu bych, no, to nemůžu. Kavaj, tak to ani hovno. Johnson by možná byl úplně blbej, Nikolajovič. To asi nebude žádná sranda někoho jako najít. Keegan Murray by možná nebyl úplně špatný. LeBron by byl boží, ale na to nemáme. Paul Banchero. Projde mi to? Neprojde. Hergot. Draymond Green, ty vole. Kuminga. Nemohlo, ty vole, Kuminga jako. Počkej, kolik on má. Kumingu bude měnit případně jako možná líp, čpeče, počkej. Tak, máme vyměněno a teď bych chtěl vidět tu... Kuminga tam je, výborně. Teď se pojďme podívat na to, kolik má Kuminga, ale... Kolik má Kuminga... Oni mají blbou chemistry, ty vole, to je špatně. To je špatně a... Kolik má Kuminga, jaký má Kuminga trojky? B minus do prdele. To je v prdeli. Já jsem si na to nedal pozor, tak ještě zkusíme měnit Kumingu, ale to už bude asi problém. Ještě nemusel být, člověče. Power forward. Se bude dělat blbě. Ale William, ty vole. No a je to, vole. A je to tak. A já jsem vyměnil hráče z OKC, to je něco. Tak, půjdeme na to. Takže naše pětka. Lonzo Ball, Luka Doncic, Franz Wagner, Jalen Williams, Nikola Jokic. Jaká je chemistry? 40, no ty vole. To není dobrý úplně, ale snad se to zvedne a pojďme na to, pojďme zkusit vyhrát. Já už vás vítám v Denveru a tohle je úplně boží.
v Bowlerině v Denveru. Dáme si ten nástup. Takhle na začátek, pak to budu možná přeskakovat, ale jelikož je to první díl Jokic éry. OK. Tohle vypadá vážně skvěle. Tohle je super. Já jsem zvědavý, jak bude fungovat. Já jsem zvědavý, jak bude fungovat spojení Jokic Doncic, protože na 23, když jsem hrál za Bulls, tak mi to úplně nefungovalo, tak uvidíme, ale pojďme teď k opening nightu a pojďme zkusit zvítězit a pojďme do toho, kdo bude na rozskoku. Nikola. Ano. Hop. Nikola má i Williams. Tak, jdeme na to. Ten kurz vypadá skvěle. Wagner, trojka. Ne. Jsem zvědavý, jak se nám bude dařit bránit. Ta grafika je samozřejmě velmi podobná té scoring line jako u kariéry a my prohráváme 3-0. Teď by mě zajímalo, jak na to odpoví Lonzo Ball. Blbě. Joker a jump ball hned, no tak to je něco. A ten už oplesk. Nikola zvítězil, a co Williams? Neproměnil, no a Denver prohrává. A prohrává po minutě. Joker zastavil, ale míč out of bounds. Tohle není úplně dobrý začátek pro Denver. Ale já věřím tomu, že si to sedne. Dirt. Doncic. Wagner, Doncic. Doncicova trojka, tak trojkaře v základní pětce bychom měli 3-3. Krásný interception. Joker, ale Lonzo Ball. Lonzo Ball. Dává trojku, no a Denver je ve vedení. Kuminga. Ten si za Denver ani nezahrál. Caruso, byť byl výborně Doncic, ale Holmgren nedal. Doskočil Doncic. Jokic a Joker teď bude jokovat. Nepůjde, protože nemá kudy. Našel Wagnera. Ty tam ta evropská škola Wagnerova trojka. Ano. 9-3, byť ty střely nejsou úplně ideální, tak světí prostředky a Thunder bere timeout.
Thunder bere timeout a já vlastně ani nevím, kdo trénuje Denver. Teď je tam ta druhá pětka, Porter, nebo zůstal to původní? Nevím. Zůstal původní, pardon. Jokic fauloval a ještě je to koš s faulem, takže jeden trestný hod. A je to 6-9 pro Denver. Doncic. Co udělá tenhle Slavinec? Usměvavý. Vůbec nic. Ještě ke všemu Porter fauloval, no to jsou věci. A je to 7-9 pro Denver stále. Wagner u Caruso, Doncic pod košem, ale šlo to skoku moc brzo. A je to 9-9. Doncic. Doncic proměňuje trojku a já myslím si, že pokud si ta pětka sedne, domluví se, že prostě já házím trojky, já blokuju, já dankuju, tak to může fungovat, ale záhy je to 12-12, OKC to nedá. Samozřejmě ten kdo se Williams, Doncic, Williams, Jokic. Jokic pod košem rozbíhá akce, ale nemá Curry a tak co má na trojku, ale musí střílet Doncic. Pardon, Jokic. Tak umí za 3. Jokic, Doncic. Ono to půjde, a teď ale koš Holmgrena, 14-15 pro Denver. Doncic, trojka. Je tam 18-14. Ale příliš si musím přiznat, že Denveru nefunguje obrana. Jokic. Teď ho tam dobře, OK si nepustilo. Jokicova trojka. Ne. Wagner a teď ale Doncic s Jokicem dobře doběhli do obrany. Jokic je pod košem. Ale teď pod tím košem nezůstal vlastně kdo, Williams. Porter 33 vteřin, tak co Portera trojka? Ne, to nepůjde. Doncic teď tím standingem úplně nepomohl té situaci. 20 vteřin, Doncic. Jokic mu dal prostor, doběhl, kdyby náhodou chtěl Luka nahrávat, ale Luka sám, nebyla to dobrá volba. 10 sekund. Wagner pod košem. No. A tady už jenom podle mě Denver podrží, nebude nic vymýšlet. Ano, 18-16. Je to velmi děsné tedy. Na to jsme nebyli zvyklí, ale aspoň ta sezóna bude zajímavá. Může se občas stát, že prohrajeme, nebo že ten výsledek bude těsný. To se samozřejmě může stát. Je to pořád jenom hra a kdybychom furt jenom vyhrávali, tak nejsme lidi, ale kapela. Brown, Porter, Watson, no tak tohle jméno vám nepřečtu asi. Stroher, no dobře. Stroherová trojka, tak tohle mi bude dávat zabrat. 21 ku 16. Brown, Stroher, Watson out of bounds. A budeme mít Thunder, pardon. Lonzo Ball je na hřišti, což můžete 5 pomoci.
Dobře, tam teď ubránil tu pozici, ale ke střele a ke koši došlo 21-18, je to o 3. Teď právě Lonzo Ball by měl být tím, kdo tam vezme tu tíhu chvíli na sebe a hodí třeba trojku, jenomže mí. No. Dort neproměnil layup. Watson teď to zkusil do ranku a donesl míč. 23, 18. Timeout Thunder. Zvedá se Doncic, Ball. No. Bude to ještě zajímavé. Doncic neubránil dobře. Ale teď by tam mohl být to, aby nastřílel nějaké trojky a dal Denveru trošku pohodu. Ale on tu trojku neproměnil. Doskočil. To o 3 body. Je to těsné, opravdu těsné, je to v podstatě o jednom koši, tak teď díky Lukovi už o 2. 20-26. Lonzo Ball. Porter, teď si s Doncičem nerozuměli, Ball. Si dal pozor na out of bounds, Porter. Luka Doncic, ano. Byť ta střela nebyla úplně z jeho oblíbené pozice, tak trojka je tam a je to o 9. To už na konci poločasu vypadá o něco lépe, než to bylo před chvilkou. Doncic. Půjde sám a zkusí a nebude úspěšný. Škoda. Minuta půl a střela z dálky od OKC. Doskočeno Denverem. Williams a opět Luka. A teď dává. 32-20, je to 12. Denver začíná jít do trháku. Hartenstein. Kuminga. Porter ho ale hodně dobře brání, ale Kuminga mu utekl a nicméně nedal. Doncic doskakuje a je on the hot streak, toho by se mělo využít. Tak se pokusíme o trojku, ano. Luka Doncic trefuje trojku a je to 15 poločase, je to samozřejmě vidíme rádi. Na to, jak těžký začátek to byl, tak Wagner s Jokicem přišli, zůstával tam Doncic on the hot streak. Také Ball. 35, ale tohle byl krásný layup po 22. 35 Doncic. Wagner, Ball. Doncic zkusil a udělal dobře. 38 ku 22, je to o 16. Teď ale bez obrany a je to o 14. Doncic. Jokic hodně z downtownu. Ne.
Ale nebude to vadit, 3 vteřinky. Oklahoma bude z dálky. Ne. No a máme po poločase. Vedeme o 14. Docela fajn. Na to, jak těžký začátek to byl. And turning now to the game we've been watching, Luka Doncic has been lighting it up. You know what that meant? It sounds like the theme of a Luka show. Exactly, Ernie. That's why you're who you are, and that's why they're up. This man can dictate the game on the offensive end. He controls the tempo and uses his strength. Like Mr. Doncic, Kenny, you are on your game tonight. No. And that's it for... Tak ty half time budou asi vážně přeskakovat. The numbers say it all. He spent the first half playing efficient ball. I think they've taken their time. They've showed incredible patience. It's a sign of a Ale well-coached ball club. jsme nezvládli ubránit. Lonzo Ball, Jokic. Vleva má Dončiče. Dončič tam je na jasné trojkové pozici, vypouští a dává. 41-26. Dončič našel Williamse. Teď se může rozběhnout a jít do danku Williams. Krása. A tam byl prohrává o 17. A to pořád Dončič dobíhá, má Jokiče ve prostřed. Maličkou pozici dává Williamsovi, ten mu vrací, Jokič dává Dončičovi, Dončič trojku a je to tak, jak to je. 46-24 to o 20 a jak složitě a jak těžko vypadal ten začátek, tak teď je Denver úplně v pohodě. Byť Caruso dává dvojku, tak tohle nebude problém. Williams zase a zase show. 48-28. Je to o 20 Caruso, tak tohle nešlo zastavit. A je to 18, Jokic, Dončič. Dončič Williams a Williams zase. Teď to nepůjde, tak to vrátí Dončičovi a ten pošle trojku. Jokic tam byl obsazený. 51-30. 21 budou timeout OKC. Teď ale OKC dobře rozkákalo obranu Denveru a pro mě je 3 body. Je to 18, Wagner, Ball. A Williams, že by zkusil trojku. Taky aspoň zkusil. Wagner nebyl úspěšný v obraně. Dončič. Má na levo místo, tak to zkusil. A vyšlo. A Dončič v opening nightu dává hned a krásně liup. Dončič nastavuje rekord pro, nebo překonává rekord pro nejvíce trojek v rámci Denveru. Opět Dončič.
Opět dobře, už se osamostatňuje na pozici nejlepšího trojkaře. Trojkaře Denveru a těch trojek je prosím pěkně 13. Luka Dončić má za 12 minut 39 bodů. Nikola Jokic má 3 body za 9 minut. Tady výraz Nikola Jokic hovorí za vše. Ale OKC se také nevzdává. Tohle bylo příliš pro Dončiče a Williams musí pod koš a OKC 41, 57 16. OKC samozřejmě bude, pokud bude Denver chybovat, tak OKC bude stahovat ten náskok. Dončić neproměnil. Jokic dává Dončičovi, jakoby říkal, dokud si on dá strik, využijeme toho. A Dončić dává trojku, je to 60 ku 41. 14 trojek. Navíc Dončić doskakuje, dává Jokičovi. Ten mu vrací na pozici střelce trojky. A Dončić proměňuje. 63, 41, 30 vteřin do konce. Třetí čtvrtiny Kuminga, dunk. Ale boží, je to 20. No. Dončić. Stále on dá streak. A Dončić pro mě další trojku. To jsou věci, tak Denver asi v Opening Night nebo Premier Week může pomýšlet na 100. Kdo by to byl řekl? Tady už nebude vůbec nic myšleno a je to konec třetí čtvrtiny. Půjdeme do té závěrečné a já si nedovedu představit, co by se muselo stát, aby Denver prohrál tenhle zápas. Luka není na hattriku, ale proměňuje další trojku. Jank. Jank ale stojí to. No já už bych to pískal. Dončić, Porter, Ball, Watson, Porter, Dončić. A Dončić pro mě další trojku. 72-43, je to o 29 bodů a opravdu tímhle stylem může pomýšlet Denver na 100 bodovou hranici hned v prvním zápase, ale neměl by také zapomínat na obranu. Dončić, ne. Ale ani Luka Dončić samozřejmě nemůže proměnit úplně všechno. Teď se například nepovedlo Denveru doskočit bez faulu a jsou to trestné hory a Hartenstein. Ale teď doskakuje Denver. Dončić. Krista pána, kde se ten chlap zastaví.
Mě by zajímalo, kolik má už Luka bodů. 57 bodů a 19 trojek, tak tady je to jasný. Dončič chce jít na rekord Jordana 64 bodů. 63. A já si myslím, že toho Luka může i dosáhnout. Všimne teď. Ale Gilgeous Alexander krásný dánka, je to 50-75. Dončič teď se nemůže trefit a skončil mu hat-trick. Teď Dončič. Teď ano. 60 bodů, ještě jedna trojka. A má Luka Dončič Michaela Jordana. Možná právě teď se to Luku Dončičovi povede a ne. Možná na něj dolehla tíha okamžiku. Ale já musím přiznat, že v tomto zápase se tady příliš nebrání, ale diváci jsou asi tomu rádi. Dončič, tak co teď? Co teď? Luka Dončič, ano! 64 bodů, 63 bodů Luky Dončiče za 17 minut. Neuvěřitelné. Minuta a půl do konce tohoto zápasu, 19 bodů. Denver nemusí, Denver jenom možná chce. Ale pokud v úvodním zápase nastřílíte 81 bodů, navíc Luka má 63 bodů, tak to je něco neuvěřitelného. Luka Dončič, ne. Minuta 10, tohle už asi nebudou Denver Nuggets tlačit, 81. Výborně, škoda, out of bounds, to je velká škoda. Tohle ale zahráli, Denver výborně, minuta 2. Trojka, OKC, 57-81. Lukovi se teď nedaří se trefovat, ale myslím si, že to už tady nikomu úplně nemůže překážet. 59-81. A Luka dává další trojku. 35 vteřin, 16 bodů, nevím. Podle mě to nepůjde, ale je to vlastně trochu jedno. Ne, tak už to nebude. Gilgeous dobře, ale 15 sekund nebudou Nuggets čekat. Zkusil a oba týmy chtějí, aby se hrálo bytě 5 sekund do konce, ale tohle už se vystojí. Denver vítězí a vítězí naprosto jasně. Luka se ukázal jako geniální posila. Luka Dončič player of the game, aby taky ne. Rozdíl 23 bodů. Ale 61 bodů jsem asi ještě na této hře neinkasoval. Zajímavý, no a já to teď posunu až tedy k... Takhle, já dám takhle through the date.
Lonzo Ball se nám zranil. Wagner, Westbrook. Ne. Hergot. Franz Wagner se nám zranil do prčic. To je blbé. No takže mě ale teď zajímá, jak bude vypadat naše základní pětka. Lonzo Ball, Doncic, Porter, Jalen Williams, Jokic. Ježíš, ten dres Jazz je hrozný. To je strašný. To je hrozný. No ale to až příště, ale ty zranění s tím jsem teda nepočítal. No co se dá dělat, no. Už je to tak. A my budeme už v listopadu Chemistry 100% fan interest 82,1, máme 5-0, to je super. Vy se mějte a někdy příště. Čau. Mňau.